Audiotéka uvádí audioknihu Ohnivá brána. Napsal Steven Pressfield. Čte Marek Holý a Martin Mišička. Historická poznámka. Vojska Perské říše pod králem Xerxem, který podle Herodota velel 2 milionům vojáků, překročila roku 480 před Kristem Helespont a jako mračna kobylek vtrhla do Řecka, aby je zotročila. V zoufalém pokusu zdržet útočníky byl vybraný sbor 300 Spartanů vyslán do průsmyku v Termopilách, kde prostor mezi horami a mořem byl tak úzký, že síly Peršanů a jejich jízda se nemohly dost rozvinout. Byla určitá naděje, že vynikající ozbrojenci, ochotní obětovat životy, by tady mohli aspoň na několik dní zastavit lavinu dobyvatelů. 300 Spartanů a jejich spojenci zadržovali útočníky 7 dnů tak dlouho, až jejich zbraně v tom masakru vzali za své a oni bojovali holýma rukama a zuby, tak píše Herodot, dokud nepodlehli. Spartané a jejich spojenci Tespíci zahynuli do posledního muže, ale statečnost, s níž se obětovali, nadchla řeky tak, že se spojili a téhož roku na podzim a příští rok na jaře porazili Peršany u Salamíny a Platají. Zabránili tak, aby vznikající západní demokracie a svoboda byly zardoušeny v kolébce. V Termopilách se dochovaly 2 pomníky. Moderní, Leonidův, je věnován králi Spartskému, který zde padl, a jsou na něm vytesána 2 slova, jimiž odpověděl na Xerxův požadavek, aby Spartané složili zbraně. Leonidas řekl: Molon lave, přijďte si pro ně. 2. pomník, starodávný, tvoří balvan s vyrytými verši básníka Simonida. Je to snad nejslavnější epitaf k poctě válečníků. Jdi, poutníče, a zvěstuj lakedajmonským, že my tu mrtvi ležíme, jak zákony kázali nám. I když mimořádným hrdinstvím se vyznamenával celý sbor Spartanů a Tespíců, za nejstatečnějšího platil Spartan Dienekes. V předvečer bitvy prý mu říkal který si rodák z Trachíny, že perských lučištníků je tolik, že když vystřelí salvu, mračno jejich šípů zastře slunce. Dieneka však tato vyhlídka v nejmenším neskrušila. Odpověděl se smíchem: Výborně, aspoň budeme bojovat ve stínu. Herodot, Dějiny. Liška zná mnoho kousků, ježek jenom jeden, ale dobrý. Archilochus. Kniha 1. Xerxes. Tak rozkázalo vaše veličenstvo Xerxes, syn Dáriův, velký král Perzie a Médie, král králů, král zemí, pán Libie, Egypta, Arábie, Etiopie, Babylonie, Chaldie, Fojnikie, Elamu, Sýrie, Asýrie a národů Palestiny, vládce Jonie, Lidie, Frigie, Arménie, Kilíkie, Kapadokie, Trákie, Makedonie a Zakavkazka, Kypru, Ródu, Samu, Chia, Lesbu a ostrovů Egejských, svrchovaný pán Partie, Baktrie, Kaspicka, Sús, Paflagonie a Indie, pán všeho lidstva od východu po západ slunce, jeho nejvyšší svatost, ctihodný a vznešený, nepřemožitelný, neúplatný, požehnaný Bohem Ahurou Mazdou a všemocný mezi smrtelníky. Takto ustanovuje vaše vznešenost, což zaznamenal její historik Gobartes, syn Artabarův. Že po slavném vítězství vojsk vašeho veličenstva nad shromážděnými protivníky na Peloponésu, Spartany a spojenci v průsmyku Termopilském,
kdy zničili nepřítele do posledního muže a vztyčili triumfální pomník na počest tohoto skvělého vítězství, vnukla vašemu veličenstvu Bohem podnícená moudrost přání získat další zprávy jak o pěchotní taktice nepřítele, která se do určité míry proti vojskům vašeho veličenstva osvědčila, tak o typu nepřátelských vojáků, kteří, ač je nevázal zákon vazalství nebo podřízenosti a ač byli vystaveni nepřekonatelné přesile a jisté smrti, setrvali na svých místech a na nich zahynuli do jednoho. Poté, co vaše veličenstvo vyjádřilo politování nad nedostatkem vědomostí o těchto věcech a porozumění jim, zasáhl Bůh Ahura Mazda ve prospěch vašeho veličenstva. Byl nalezen jeden z Helénů, jak Řekové sami sebe nazývají, který přežil. Těžce zraněný a v posledním tažení pod koli bitevního vozu, kde unikl pozornosti, protože kolem se hromadili mrtvoli mužů, koní a soumarů. Byli povoláni lékaři vašeho veličenstva a pod trestem smrti pověřeni, aby všemi možnými prostředky zachovali zajatce při životě. Bůh splnil přání vašeho veličenstva. Řek přežil noc a následující ráno. Za 10 dní muž mohl mluvit. Vrátila se mu zdravá mysl a i když ještě musel setrvávat na nosítkách v péči královských lékařů, nejenže byl schopen vypovídat, ale projevil horlivé přání tak učinit. Strážci si všimli několika neobvyklostí na zajatcově zbroji a odění. Pod přilbou neměl obyčejnou plstěnou pokrývku hlavy z parckých hoplítů, ale čapku ze psí kůže, běžnou u hejlótů, vrstvy lakedajmonských otroků, nevolných zemědělců. Důstojníkům vašeho veličenstva bylo nepochopitelné, že v rozporu s tím měl zajatec štít a pancíř z nejlepšího bronzu, poleptaného vzácným hibernským kobaltem a na přilbě příčný hřeben jako plnoprávný Spartan a důstojník. V předběžných rozhovorech se ukázalo, že ve vyjadřování toho muže se prolíná nejvznešenější mluva filozofické a literární povahy, svědčící o hluboké znalosti helenské epiky, s nejhrubším hrdelním slengem, s nímž si na mnoze nevěděli rady ani nejvzdělanější tlumočníci vašeho veličenstva. Řek ale ochotně souhlasil, že taková místa přetlumočí sám a také to udělal lámanou vulgární aramejštinou a perštinou, jež si prý osvojil za námořních cest mimo Heladu. Já, historik vašeho veličenstva, jsem s úmyslem ušetřit sluch panovníků v nechutných a často nepřijatelných zajatcových výrazů, snažil vymítit urážlivé partie, aby nepronikly k uším vašeho veličenstva. Avšak vaše veličenstvo ve své bohem podnícené moudrosti poručilo svému služebníkovi překládat mužovu řeč způsobem naprosto věrným řečtině, co doslov a jejich vazby. To jsem se vynasnažil učinit. Prosím vaše veličenstvo, aby si připomnělo tento příkaz a nedávalo svému služebníkovi vinu za ta místa následujícího rukopisu, jež nutně budou urážet sluch každého civilizovaného posluchače. Zapsáno a dáno tohoto 16. dne měsíce Ululu v 5. roce po nástupu vašeho veličenstva na trůn.
Kapitola první. Třetího dne měsíce Tašritu, v pátém roce po nástupu vašeho veličenstva na trůn, jižně od Lokryské hranice, kdy armáda říše pokračovala v nerušeném tažení do středního Řecka a zřídila své ležení naproti východnímu svahu Parnasu, nepostačily vodní toky této hory, stejně jako mnohé jiné na předchozím pochodu z Ázie, vojákům a koním, kteří je vypili do poslední kapky. Úvodní rozhovor se odehrál ve válečném stanu vašeho veličenstva 3 hodiny po západu slunce, když skončila večeře a odbyly se dvorní záležitosti. V přítomnosti vojevůdců, poradců, domácích stráží, mágů a tajemníků dostali zajatcovi strážci příkaz, aby Řeka předvedli. Byl přinesen na nosítkách se zavázanýma očima, aby pohledem neznesvěcoval vaše veličenstvo. Mák provedl zaříkávání a očistný obřad, potřebné k tomu, aby muž mohl mluvit k vašemu veličenstvu. Zajatci bylo uloženo, aby nehovořil přímo k přítomnému vladaři, ale aby se obracel k důstojníkům domácí stráže, k nesmrtelným, shromážděným po levici vašeho veličenstva. Orontes, kapitán nesmrtelných, nařídil Řekovi, aby se představil. On odpověděl, že se jmenuje Xeones a je synem z Kamandrias Astaku, města v Akarnánii. Tento muž Xeones prohlásil, že chce především poděkovat vašemu veličenstvu, že ho zachovalo při životě, a vyjádřil vděčnost a obdiv k umění sboru královských lékařů. Ačkoliv mluvil leže na nosítkách a přestože měl vzhledem k mnoha dosud nezhojeným ranám na plicích a hrudníku potíže s dechem, omluvil se vašemu veličenstvu za to, že neovládá perský způsob hovoru a kromě toho, že nemá vlohy k poezii ani ke spřádání zápletek. Prohlásil, že příběh, který může vyprávět, se netýká vojevůdců ani králů, protože nikdy nebyl v takovém postavení, aby mohl sledovat osnování politiky velkých osobností. On může podat události pouze tak, jak je sám prožil a byl jejich svědkem, jako mladík a příslušník těžké pěchoty, podřízená vojenská osoba. Je možné, prohlásil zajatec, že jeho veličenstvo nebude mít valný zájem o líčení prostého bojovníka, řadového muže, za něhož se on sám označil. Vaše veličenstvo ho ústy kapitána nesmrtelných Oronta ujistilo, že naopak chce slyšet právě něco takového. Vaše veličenstvo se vyjádřilo, že má dostatečné zpravodajství o pletichách vysoce postaveného panstva a jde mu nejvíc právě o líčení pěšáka. Jací lidé jsou tito Spartané, kteří za 3 dny usmrtili před zraky vašeho veličenstva neméně než 20 tisíc vašich nejstatečnějších válečníků? Jací nepřátelé to jsou, kteří vzali sebou do domu smrti každý 10 nebo podle některých hlášení až 20 bojovníků na jednoho svého padlého? Jací jsou jako muži? Koho milují? Čemu se smějí? Vaše veličenstvo ví, že se bojí smrti jako všichni lidé. Na podkladě jaké filozofie se s ní jejich mysl smiřuje? Nejvíc ze všeho si vaše veličenstvo přeje porozumět těm jednotlivcům z masa a krve, které pozoroval z výšin nad bojištěm, ale jen nezřetelně zdaleka, jako anonymní postavy ukryté v krunýřích přilbic a zbroje zbrocené krví. Zajatec se zavázanýma očima se uklonil a pronesl děkovnou modlitbu k některému ze svých bohů. Ujistil vaše veličenstvo, že příběh, který chce slyšet, je sto pravdivě vyprávět a také si to vroucně přeje. Nutně to musí být příběh jeho samého, stejně jako vojáků, které znal. Bude s ním mít vaše veličenstvo trpělivost? Vyprávění se krom toho nemůže omezit pouze na bitvu, ale musí začínat událostmi v čase předcházejícími,
neboť jen v tomto světle a z této perspektivy dostanou životy a činy válečníků, které vaše veličenstvo pozoroval u Termopil, správný smysl a význam. Vaše veličenstvo, polní vojevůdci, generálové a poradci byli spokojeni, takže Řekovi dali pohár vína s medem k zahnání žízně a požádali ho, aby začal, kde mu bude libo, a vyprávěl způsobem, jaký bude pokládat za vhodný. Muž Xeones se na nosítkách znovu uklonil a započal. Vždycky jsem si v duchu říkal, jaké to asi je umřít. My obyčejní kmáni jsme měli jedno cvičení, ve kterém jsme sloužili těžké spartské pěchotě jako rohovnický pytel. Říkalo se tomu dubisko, protože jsme zaujímali pozice podél řady dubů na kraji Otonské pláně, kde Spartané a řadoví vojáci konali na podzim a v zimě své manévry. Postavili jsme se v 10 řadách se štíty z proutí, vysokými jako muž a opřenými o zem, a oni na nás udeřili. Jejich útočné oddíly, každý po 8 řadách mužů, se přibližovaly po planině v bojové linii, nejdřív krokem, potom poklusem, pak během a nakonec strašlivým tryskem. Náraz jejich navzájem se překrývajících štítů z vás měl vyrazit dech, a také to udělal. Bylo to, jako kdyby se na vás zřítila hora. Ať jsme se v kolenou vzpírali, jak chtěli, podklesla nám jako proutky, se kterými se sesula půda, ve chvilce z našich srdcí vyprchala všechna odvaha a pokládali jsme se jako suché stonky před pluhem. Takové to tedy bylo, když člověk umírá. Zbraň, která mě zabila u Termopil, byl oštěp, který mi egyptský hoplít vrazil do těla hned pod hrudní koš. Ale pocit jsem neměl takový, jaký bych byl čekal. Nevnímal jsem to jako probodnutí, ale spíš jako náraz tam pod těmi duby. Představoval jsem si, že mrtví jsou jaksi mimo, že se dívají na život pohledem objektivní moudrosti. Zjistil jsem opak. Navrch měli emoce, jako by kromě nich nic nezbylo. Srdce mě bolelo a pukalo mi, jak jsem to na zemi nikdy nepoznal. Ta ztráta mě prostupovala krutou bolestí, která postihovala všecko. Viděl jsem svou ženu a děti, svou drahou sestřenici Diomaché, mou milovanou. Viděl jsem Skamandryse, svého otce, a Euniké, svou matku, Bruxia, Dektona a sebevraha. Jména, která vašemu veličenstvu nic neřeknou, ale mě byla dražší než život. A teď, v umírání, ještě cenější. Unikali mi a já unikal jim. Vnímal jsem dobře své spolubojovníky, kteří padli se mnou. Svazovalo mě s nimi pouto stokrát silnější, než když jsme byli živí. Cítil jsem nevýslovnou úlevu a uvědomoval si, že víc než smrti jsem se bál odloučení od nich. Pochopil jsem, že největší muka toho, který přežil, plynou z osamocení a sebeklamu, jemuž podlehli ti, kdo ulpěli na pozemské existenci, zatímco jejich druzy odešli. Ten stav, kterému říkáme život, byl za mnou. Byl jsem mrtvý. A přece i když ten pocit ztráty tížil nesmírně, zakoušel jsem ještě jeden naléhavější a byl jsem přesvědčen, že moji spolubojovníci jsou na tom stejně. Co tím myslím? Že náš příběh odejde spolu s námi, že se ho nikdo nikdy nedozví. Nezáleželo mi na mě samém z nějakých sobeckých nebo marnivých důvodů. Měl jsem na mysli je. Leonida, Alexandra a Polynika, Aréte připravenou o domácí krb a především Dieneka. Že jeho zmužilost, jeho důvtip, jeho tajné myšlenky, které jsem s ním směl sdílet jenom já, že tohle a všechno ostatní, co on a jeho druzy dokázali a vytrpěli, prostě zmizí a rozptýlí se jako dým z lesního požáru. Bylo to k nesnesení. Teď jsme se přiblížili k řece. Slyšeli jsme a viděli, třeba s nám naše uši a oči už nesloužily, proud Lethé a zástupy mrtvých, kteří dlouho trpěli, a jejichž podsvětní koloběh se zase jednou blížil ke konci.
Vraceli se do života a pili z těch vod, jež smíjí všechny vzpomínky na jejich existenci stínu. Ale my, od Thermopyl, jsme měli ještě daleko k doužkům z proudu lété. Naše paměť trvala. Nářek, jenž nebyl nářkem, ale znásobenou bolestí rozrývající srdce válečníků, stejně zmučených jako já, propůjčoval té strastiplné scéně nevylíčitelný patos. A pak se vzadu za mnou, může-li být něco jako vzadu v onom světě, kde všechny směry splývají v jeden, objevila záře tak nadpozemská, že jsem věděl, my všichni jsme věděli, že to nemůže být nic jiného než Bůh. Mezi Sparťany a Tespíce to přicházel Foibos. Ten, jehož střely létají daleko. Sám Apollon ve válečné zbroji. Nepadlo jediné slovo. Nebylo to zapotřebí. Lučištník cítil zoufalství mužů a oni věděli bez řeči, že on, bojovník a lékař, jim přišel na pomoc. Já jsem pak poznal, že jeho zrak se obrátil ke mně tak rychle, že nebyl čas na překvapení. Ke mně, k tomu poslednímu, který to mohl čekat, a přitom v tu chvíli byl po mém boku sám Dionékes, můj učitel za časů života. Tím jediným budu já. Jediným, kdo se vrátí zpět a bude mluvit. Zmocnila se mne bolest horší než všechny předchozí. Sama sladkost života, dokonce i ta zoufale vytoužená příležitost vyprávět náš příběh, se zdály najednou nesnesitelné připomýšlení, že se musím rozloučit s těmi, které jsem si tak zamiloval. Ale je snad možné něčeho se domáhat před majestátem Boha? Vnímal jsem jiné světlo, mdlejší, hrubší, vtíravější osvětlení a věděl jsem, že to je slunce. S utrpením jsem se vracel. Mýma tělesnýma ušima ke mně doléhaly hlasy. Mluvili to vojáci, egyptsky a persky, a tlapy v kožených rukavicích mě tahaly z hromady mrtvol. Egyptští námořníci mi později říkali, že jsem mumlal slovo lokas, což v jejich jazyce znamená jebat, a tak se při vyprošťování mého zuboženého těla vesele chechtali. Pletli se. Mumlal jsem loxias. To je uctivé řecké oslovení Apollona schytralého, nebo Apollona obezřetného, jehož věždby jsou vždycky vyhýbavé a nejasné. A napůl jsem ho vzýval a napůl mu zlořečil, že uvalil tu strašnou odpovědnost na mne, který neměl dar jí dostat. Jako básníci volají můzy, aby jejich ústy promluvili, skuhral jsem svou prosbu ke střelci z Afaru. Pokud jsi mne vážně zvolil, lučištníku, tak učiň, aby z mého luku vyletovaly tvé jemně opeřené šípy. Propůjč mi svůj hlas, ty, jehož střely létají daleko. Pomoz mi vyprávět ten příběh. Kapitola 2. Thermopily jsou lázně. To slovo v řečtině znamená horké brány a vztahuje se jednak na termální prameny, jednak na úzké a srázné soutěsky, které, jak vaše veličenstvo ví, tvoří jediné přístupy k tomu místu. To jsou řecky pilae, nebo pilai, brány východní a západní. Fokiskou hradbu, kolem níž probíhala většina nejurputnějších bojů, nepostavili Sparťané při této příležitosti. Stála už před bitvou, protože ji zbudovali za starodávných dob obyvatelé Fokidy a Lokridy na obranu proti nájezdům severních sousedů, Tesálců a Makedonců. Když Sparťané přišli obsadit průsmyk, byla hradba v rozvalinách. Přestavili. Prameny a průsmyk nepovažují Heléni za majetek obyvatel tamnější oblasti. Mají k nim přístup všichni Řekové. O lázních se soudí, že mají léčivou moc. Proto se to tam v létě hemží návštěvníky.
Vaše veličenstvo, ať si ráčí povšimnout půvabu stinných hájů a bazénů, dubového lesíka, zasvěceného Amfiktionovi a té líbezně se vinoucí stezky ohraničované lví hradbou, jejíž kameny prý na místo usadil sám Herakles. Podél ní stávaly v mírových dobách pestře zbarvené stany a boudy prodavačů strachýny, antely a alpeny, nabízejících poutníkům, kteří se do lázní vypravili první poslední. Je tam dvojice pramenů zasvěcených Persefoně, jimž se říká Skylský vodotrysk, na úpatí strmé skály vedle střední brány. Na tom místě si zřídili Spartané tábor mezi Fokiskou hradbou a pahorkem, kde se odehrál poslední boj holýma rukama a zuby. Vaše veličenstvo ví, jak málo pitné vody skýtají ostatní zdroje v okolních horách. Půda mezi branami je obvykle tak vyprahlá a prašná, že zaměstnanci lázní musí pro pohodlí hostí kropit cestičky olejem. Půda sama je tvrdá jako kámen. Vaše veličenstvo vidělo, jak rychle se ta půda stvrdlá na mramor rozbahnila pod nohama potýkajících se válečníků. Nikdy jsem neviděl takové bláto a tak hluboké. Jeho vlhkost pocházela jen z krve zápasících mužů a z moče, kterou v děsu vypouštěli. Když do Termopil přišly předsunuté spartské hlídky, několik hodin předtím, než usilovným pochodem dorazil hlavní sbor, našli tam ke svému úžasu dvě skupiny lázeňských hostí, jednu z Tyrintu, druhou z Chalkionu. Celkem 30 lidí, mužů a žen, každou na odděleném místě a v různém stádiu odstrojování. Poutníci se mírně řečeno lekli, když se mezi nimi začali hemžit ozbrojení Skyritajové v Šarlatu. Samí urostlí mladí muži do třicítky, vybraní pro rychlost a boj v horách. Vojáci vypudili hosty a ty, kdo se točili kolem nich, jako prodavači voňavek či fíkových koláčů a chleba, maséry, dívky a chlapce posluhující v lázních a podobné typy, ti všichni dobře věděli, že Peršané se blíží, ale domnívali se, že po nedávné bouři v údolí bude přístup ze severu na nějakou dobu zatarasen. Vojáci zabavili veškeré potraviny, mýdlo, prádlo a léčebné prostředky a zejména lázeňské stany, které později působily tak děsivou nepatřičností, když se slavnostně vzdouvali nad těmi jatkami. Stany vojáci postavili znovu opodál ve spartském táboře vedle střední brány, protože mysleli, že se v nich usídlí Leonidas a jeho královská stráž. Když spartský král dorazil, odmítl těch přístřešků použít. Pokládali je za nevhodné. Ani spartská těžká pěchota nepřijala podobné zhýčkanosti. Stalo se jednou z ironií, jaké nepřekvapí lidi zvyklé na válku, že stany připadly spartským hejlótům, thespijským, fokiským a opunským otrokům a dalším z mužstva, kteří byli raněni v přestřelkách šípy a jinými střelami. Ti však po druhém dni také odmítli se uchýlit pod přístřeší. Vaše veličenstvo samo vidělo, že pestrobarevné lázeňské stany z egyptského plátna, už potrhané, sloužily k ustájení zvířat dopravujících proviant, mul a oslů, které děsil pohled na bitvu a její pach, takže jejich obsluha je nezvládala. Nakonec se plátno roztrhalo na obvazy k ošetření ran Spartanů a jejich spojenců. Když říkám Spartané, mám na mysli oficiální význam řeckého slova Spartiataj, které označuje Lakedaimoniany, nejvyšší vrstvy plnoprávné Spartany, omojoji, péry, neboli rovnoprávné. U horkých bran nebojoval žádný z vrstvy zvané řadoví vojáci nebo Speriokoj, druhořadých Spartanů, kteří nebyli plnoprávnými občany nebo kteří byli přijati do zbraně z okolních lakedaimonských měst, třebaže ke konci, když Spartanů zůstávalo naživu už příliš málo, než aby mohli vytvořit bojovou linii, směl volná místa okořenit, jak se vyjádřil Dienékes, určitý počet propuštěných otroků, zbrojnošů a panošů. Vaše veličenstvo může být nicméně pyšné na to, že jeho armáda porazila výkvět Helady, elitu jejich nejlepších a nejstatečnějších bojovníků. Co se týče mého vlastního postavení v řadách armády, mohu je vysvětlit jen za cenu určitého odbočení, s nímž snad bude mít vaše veličenstvo trpělivost.
Když mi bylo 12 let, zajali mne, no, přesněji řečeno jsem se vzdal, jako heliokekaumena, což je posměšný spartský výraz pro někoho spáleného sluncem. Říkalo se tak polodivožským mladíkům, kteří se na drsném povětří osmahli divné dočerna a kterých bylo tenkrát před první perskou válkou a po ní v horách spousta. Dostal jsem se původně mezi spartské hejloty, vrstvu otroků, které z obyvatel Mesénie a Hélu udělali lakedaimoniané, když je v předcházejících staletích porobovali. Tito zemědělci však mne zavrhovali, protože vinou určitých tělesných nedostatků jsem se nehodil k práci na poli. Hejloti kromě toho nenáviděli každého cizince ve svých řadách a nedůvěřovali mu, protože to mohl být udavač. Žil jsem jako pes po většinu roku, než mě osud, štěstí nebo řízení bohů zavedli do služeb Alexandra, spartského mladíka a Dienekova chráněnce. To mě zachovalo při životě. Byl jsem uznán za rodem svobodného, což byla přinejmenším ironie, a vzhledem k tomu, že jsem měl některé vlastnosti divoké šelmy, jež lakedaimoniané oceňovali, nepovýšili do stavu párasta te spais, takže jsem byl jakýmsi výcvikovým partnerem mladíků, jejichž domovem byla na 13 nemilosrdných let Agoge, kde se z chlapců stávali válečníci. Každého těžkého pěšáka z vrstvy Spartiatů provází do války nejméně jeden hejlot. Velitelé rod, enomarchai, mají dva. Takové postavení zaujímal Dienekes. Nebylo nic zvláštního, když si důstojník jeho hodnosti za svého prvního pobočníka, za svého pomocníka v boji, vybral rodem svobodného cizince nebo dokonce mladého Motaxe. Člověka bez občanství nebo spartského levobočka, který ještě procházel výcvikem v Agoge. Mým osudem, ať k dobrému či zlému, bylo, že mne můj pán touto úlohou pověřil. Měl jsem na starosti péči o jeho zbroj a její přepravu. Udržoval jsem v pořádku jeho výstroj, připravoval jsem mu jídlo a místo na spaní, obvazoval jsem mu rány a vůbec dělal všechno, co bylo třeba, aby se mohl věnovat výcviku a boji. Domov mého dětství, odkud mne osud povolal na cestu, jež končila u horkých bran, byl v akarnanském Astaku na sever od Peloponézu, kde hory schlížejí na západ přes moře ke Kefalonii a ještě dále za obzor k Sikelii a Itálii. Ostrov Itaka, domov proslulého Odysea, ležel mimo dohled na druhé straně úžiny, ale mně osobně nebylo nikdy dopřáno stanout na posvátné půdě hrdinově. Měl jsem tam jet o svých 10. narozeninách jako host tety a strýce. Jenže než se to stalo, bylo naše město dobyto, muští členové mého rodu pobyti a ženy prodány do otroctví, naše zděděná půda zabavena a já se stal psancem. Neměl jsem kromě sestřenice Diomaché nikoho, ani rodinu, ani domov, což se stalo 3 dny předtím, než začal můj 10. rok cesty do nebes. Jak praví básník. Kapitola 3. Když jsem byl chlapec, měli jsme na statku mého otce muže jménem Bruxius, což byl otrok, ale já váhám o něm jako o otrokovi mluvit, protože Bruxius spíš ovládal mého otce, než naopak. A to též platilo o všech, hlavně o mé matce. Jako paní domu odmítala učinit sebemenší rozhodnutí ohledně domácnosti a mnohdy šlo i o věci daleko důležitější, aniž si vyžádala radu a souhlas Bruxia. Otec byl na něm závislý prakticky ve všem, vyjma politických záležitostí ve městě. Já byl v jeho područí úplně. Bruxius byl Elean. V 19. upadl po bitvě do argoského zajetí. Oslepili ho rozpálenou smůlou.
ale jemu se díky znalosti hojivých mastí podařilo aspoň trochu si zrak navrátit. Měl na čele vypáleno argoské otrocké znamení ve tvaru volských rohů. Můj otec ho získal, když mu bylo přes 40, jako náhradu za náklad hyacintového oleje, o nějž přišel na moři. Pokud můžu posoudit, Bruxius se vyznal ve všem. Dovedl vytrhnout skažený zub bez hřebíčku či oleandru. V holých rukou přenesl oheň. Ale já jako kluk nejvíc oceňoval, že znal zaříkávání proti každému zlému znamení nebo uřknutí. Jak jsem už řekl, jedinou Bruxiovou slabostí byl špatný zrak. Dále než na 3 metry neviděl nic. To byl pro mne zdroj potěšení, třeba že provinilého, protože to znamenalo, že pořád potřeboval kolem sebe hošíka, který by mu nahrazoval oči. Často jsme se od sebe neodlučovali celé týdny, ani když jsem spal, protože on si vymohl, že na mne bude dávat pozor a dřímal na ovčím rouně vedle mé postýlky. Tenkrát se zdálo, že každé léto propuká válka. Pamatuji se na městská vojenská cvičení vždy na jaře, když skončilo setí. Sundala se otcova zbroj zavěšená nad krbem a Bruxius naolejoval každou pohyblivou část a každý spoj. Spevňoval a dával nová ratiště ke 2 oštěpům a 2 náhradním a vyměňoval úchyty z provazů a kůže u okrouhlého hoplíckého štítu z dubového dřeva a kovu. Cvičení se konala na široké pláni západně od hrnčířské čtvrti hned pod městskými hradbami. My kluci a holky jsme si přinesli slunečníky a fíkové koláče, vyškrábali se na hradby tam, odkud byl nejlepší výhled a pozorovali jsme, jak dole naši otcové cvičí podle signálů trubačů a úderů válečných bubeníků. V roce, o kterém mluvím, se ve shromáždění občanů vedl významný spor o návrhu Pritaniarcha, statkáře jménem Onaximandros. Ten chtěl, aby každý muž odstranil ze svého štítu rodové nebo individuální znamení a nahradil je jednotným písmenem alfa. Poukazoval na to, že všichni Spartané mají na štítech hrdé lambda, protože jejich země se jmenuje Lakedaimon. Tak ať odpovídali mu posměšně. My nejsme Lakedaimoniani. Někdo vyprávěl o jednom Spartanovi, který neměl na štítě vůbec žádné znamení, jen obyčejnou mouchu namalovanou v životní maličkosti. Když si ho spolubojovníci kvůli tomu dobírali, prohlásil, že on se v bitevní linii dostane k nepříteli tak blízko, že mu ta moucha bude připadat velká jako lev. Vojenská cvičení měla každý rok stejný průběh. 2 dny panovalo nadšení. Všichni muži si tak oddechli od všední nudy na statku nebo v obchodě a s takovým potěšením se setkávali s přáteli a oddechli si od dětí a žen hemžících se kolem stavení, že to na cvičišti vypadalo jako o pouti. Ráno a večer se konaly oběti. Sytá vůně škvířícího se masa se vznášela nade vším. Kromě toho tu byly žitné housky a medové sladkosti, čerstvé fíkové koláče a mísy rýže a ječmene smažených v sladkém, právě vylisovaném sezamovém oleji. 3. den začaly domobrancům naskakovat puchýře. Předloktí a ramena jim rozdírali těžké hoplícké štíty. Bojovníci, třeba že to byli většinou lidé pracující na poli nebo v lese, o kterých se dalo předpokládat, že budou statní a otužilí, trávili většinu svého zemědělského života v chládku pisárny a ne u pluhu. Cvičit v potu tváře je unavovalo. Pod přilbami jim bylo horko. 4. den v té výhni se bojovníci začínali vážně vymlouvat. Hospodářství potřebuje to, obchod zase ono, otroci je okrádají až hrůza, jeden dělá větší pitomost než druhý. Tady na cvičišti ta kolona postupuje vyrovnaně, pochechtával se Bruxius, krčící se za mnou a ostatními hochy. Až začnou pršet šípy a oštěpy, už si tak vykračovat nebudou. To se pak bude každý tlačit doprava, schovávat se do sousedova stínu. Tím myslel úkryt za štítem muže po pravici. A až se srazí slinný nepřítele, bude pravé křídlo o půl stádia posunuté a vlastní jízda ho bude muset zahánět na místo. Přesto naše občanská armáda, mohli jsme za všeobecné mobilizace postavit do pole 400 těžce ozbrojených hoplítů,
I když k ní patřil nejeden břicháč i hubeňůr, obstávala se ctí, aspoň co jsem ze svého krátkého života pamatoval. Už zmíněný Britaniarch Onaximandros získal dvě pěkná volská spřežení na Kerionianech, jejichž území naši vojáci ve spojenectví s Argosy a Eluteriany bezohledně drancovali poslední 3 roky, kdy vypálili 100 statků a zabili přes 70 mužů. Můj strýc Tenagros měl z toho období silnou mulu a úplnou zbroj. Téměř na každého muže něco připadlo. Ale vrátím se k manévrům naší domobrany. 5. den byli měšťané, jak se patří, vyčerpaní a znechucení. Oběti bohům se zdvojnásobili v naději, že přízeň nesmrtelných vynahradí případné nedostatky v polemika tekne, bojové dovednosti, nebo v emperii, zkušenosti našich ozbrojenců. Teď už zeli na cvičišti veliké mezery a my jsme tam pronikli s našimi dětskými štíty a oštěpy. To byl signál, že už bylo všeho dost. Zéloti horlivci sice nemálo reptali, ale většina zboru přijala s velkou úlevou, když byl dán povel k závěrečné přehlídce. Všichni spojenci, kolik jich jen město toho roku mělo, za Argosy se dostavil jejich strategos autokrator, vrchní velitel toho velikého města, byli radostně uvedeni na divácké tribuny a naši občané vojáci, vzpružení vědomím, že jejich trápení co nevidět skončí, navlékli na sebe všechnu svoji zbroj a zhostili se slavnostní přehlídky. Tenhle závěr přinášel největší vzrušení. Na pořad přišlo nejlepší jídlo a hudba, o mladém jarním víně ani nemluvě, a nakonec nejedna selská kára vezla domů za prostřední noční hlídky dobře 30-kilovou bronzovou zbroj a 80-kilového hlučně chrápajícího bojovníka. Všechno se to ráno, kterým se otevřel můj osud, událo kvůli tetřevým vajíčkům. Bruxius měl nadání k mnoha věcem, ale na prvním místě to bylo ptáčnictví. Uměl ptáky chytat mistrovsky, své pasti chystal na větvích, kde jeho kořist nejčastěji sedávala. S klapnutím, které jste sotva slyšeli, se pastička zavřela a Bruxius měl opeřence uvnitř, aniž mu sebe méně ublížil. Jednoho večera mě Bruxius potajmu zavolal za drůbežárnu. Dramaticky rozevřel plášť a ukázal mi svůj nejnovější úlovek. Divokého tetřevýho kohouta, bojechtivého a ohnivého. Byl jsem vzrušením bez sebe. Měli jsme v posadě 6 krotkých slepic. Kohout znamenal jedno. Vejce. A to byla prvotřídní lahůdka, která na městském trhu musela chlapci vynést celé jmění. Je jisté, že se náš malý paša stal do týdne pánem harému a já držel zanedlouho v dlaních snůšku vzácných tetřevých vajíček. Půjdeme do města, na trh. Vzbudil jsem svou sestřenici Diomaché, ještě než skončila prostřední hlídka, tak moc jsem dychtil dát svou snůšku na prodej. Chtěl jsem flétničku Diaulos ze 2 trubiček, na níž mě Bruxius slíbil naučit volání lisky a tetřeva. Výtěžek z vajec by byl můj kapitál. Dvojflétna měla splnit mou životní touhu. Vydali jsme se na cestu. Diomaché a já 2 hodiny před svítáním se 2 těžkými pytly jarní cibule a 3 koly síra zabalenými do plátna, které jsme naložili na oslici Škobrtalku. Pojmenovali jsme ji tak, protože byla napůl chromá. Škobrtalčino oslátko jsme nechali doma, uvázané ve stodole, abychom mohli jeho matku, jakmile jí sundáme náklad, pustit domů samotnou. Bude totiž upalovat rovnou ke svému malému. To bylo poprvé, co jsem byl na trhu bez dospělých a poprvé, kdy jsem měl na prodej něco svého. Byl jsem rozčilený i proto, že jsem byl z Diomaché. Mně ještě nebylo 10, ona měla 13 let. Pro mne už byla úplně dospělá žena, a k tomu nejhezčí a nejchytřejší v celém okolí. Doufal jsem, že moji přátelé se k nám cestou připojí, jen aby mne mohli pozorovat vedle ní. Právě jsme dorazili na Arkanskou silnici, když jsme spatřili slunce. Plnulo zářivě žlutě ještě pod obzorem na purpurové obloze. Divné bylo jen jedno. Vycházelo na severu. Tohle není slunce. Diomaché se zastavila a prudce trhla škobrtalčinou ohlávkou. To je oheň.
Byl to statek přítele mého otce Pieriona. Statek hořel. Musíme jim jít na pomoc, prohlásila Diomache hlasem, kterému se nedalo odporovat, a já vyrazil za ní se svou snůškou vajec v jedné ruce a s ohlávkou pajdající oslice v druhé. Jak je možné, že se to stane dřív než na podzim? Volala Diomache v běhu. Vždyť na polích ještě není sucho. Podívej se na ty plameny. Neměli by šlehat tak vysoko. Uviděli jsme druhý požár. Východně od Pieriona. Další statek. Zarazili jsme se s Diomache uprostřed cesty a pak jsme uslyšeli koně. Země se pod našima bosýma nohama začala zachvívat jako při zemětřesení. Zahlédli jsme světla pochodní. Jezdci. Celá rota. 36 koní se hnalo k nám. Viděli jsme zbroj a přilby z chocholy. Rozběhl jsem se k ním a s úlevou mával. Máme štěstí, pomůžou nám. 36 chlapů ty požáry uhasí jako... Diomache mě strhla zpátky. To nejsou naši. Cválali kolem jako ohromná, temná a divoká zjevení. Štíty měly začerněné. Lysiny na čelech jejich koní a jejich nohy vysoko nad kopyta byly potřísněné sazemi. Bronzové chrániče holení pocákané černým blátem. Ve světle pochodní jsem pod sazemi na jejich štítech zahlédl bílou barvu. Argosové. Naši spojenci. Před námi zarazili tři jezdci. Škobrtalka zděšeně zahýkala a chtěla utéct. Diomache musela přidržet ohlávku pevněji. Co tu děláš, holka? Ptal se největší hromotluk z nich, když se točil na svém spěněném, zabláceném oři před našimi pytli z cibulí a sýry. Byl to chlap jako hora, hotový Ajax. Měl biotskou helmu bez hledí na tváři a pod očima bílé mastné kruhy, aby lépe viděl ve tmě. Noční nájezdníci. Vyklonil se ze sedla a chňapl po škobrtalce. Diomache kopla jeho koně tvrdě do břicha, až zvíře zařičelo a polekaně se vzepělo. Vy nám pálíte statky, zradili jste nás, mizerové. Diomache pustila škobrtalčinu ohlávku a vší silou vyděšenou oslici plácla. Ta vyrazila na zběsilý úprk a my taky. Běhal jsem v bitvách pod spržkou šípů a oštěpů s 30-kilovým brněním na sobě. Bez počtu krát mě při cvičení honili pekelným tempem do strmých svahů. Nikdy mi ale nemuselo srdce a plíce sloužit s tak zoufalým vypětím jako toho rána plného hrůzy. Hned jsme se běhli ze silnice ve strachu před dalšími jezdci a uháněli cestou necestou, abychom byli co nejdřív doma. Teď už jsme viděli hořet další usedlosti. Musíme přidat, křikla na mne dozadu Diomache. Ušli jsme předtím k městu hodně přes 3 kilometry, skoro 5, a teď nás čekala stejná vzdálenost zpátky, navíc přes kamenité zalesněné vršky. Chytali nás ostružiny, rozdírali jsme si bosé nohy na skaliscích, srdce se nám v prsou div nerozkočila. Když jsme běželi polem, všiml jsem si něčeho, nad čím mi stuhla krev. Prasata. 3 svině a jejich podsvinčata cupitali v řadě za sebou přes pole k lesu. Neutíkali. Nebyla v tom žádná panika. Jen usilovný, ukázněný pochod. Říkal jsem si, tahle prasata dnešní noc přežijou. Já a Diomache ne. Pozorovali jsme další jezdce. Jedna rota a ještě jedna. Aelolíci z Pleuronu a Kalidonu. To bylo horší. Znamenalo to, že město nezradil jen jeden spojenec, ale celá koalice. Volal jsem na Diomache, aby počkala. Zdálo se mi, že mi musí srdce každou chvíli prasknout. Já se na tebe vykašlu, ty skrčku, táhla mě dál. Najednou z lesa vyskočil muž. Můj strýc Tenagros, otec Diomache. Byl jen v noční košili, v ruce držel oštěp. Když spatřil Diomache, upustil zbraň a běžel jí obejmout. Drželi se v náručí a vzlikali. Vyděsil jsem se tím víc. Slyšel jsem Diomache, jak se ptá, kde je matka. Tenagros jen zoufale třeštil oči. Kde je moje matka, křičel jsem. Je můj otec s tebou? Mrtvý. Všichni jsou mrtví. Jak to víš? Viděl jsi je? Viděl a ty si to ani nepřej. Tenagros zvedl oštěp ze země. Sotva popadal dech, plakal. Pokálel se. Na stehnech mu bylo znát řídkou stolici.
Vždycky jsem ho měl ze všech strýců nejraději, ale teď jsem ho nenáviděl tak, že bych ho byl mohl zabít. Ty jsi utekl. Obvinil jsem ho s klukovskou bezohledností. Ty jsi zdrhnul, ty zbabilče. Tenagros se ke mně vztekle obrátil. Táhni do města. Táhni za hradby. Co Bruxius? Je živý? Tenagros mě uhodil tak silně, že jsem upadl. Hlupáku, staráš se víc o slepého otroka než o vlastní matku a otce. Diomache mě zvedla. Viděl jsem v jejich očích stejnou zuřivost a zoufalství. Tenagros to viděl také. Co to máš v ruce? Vyštěkl na mne. Podíval jsem se. Pořád jsem držel uzlíček s tetřevými vejci. Tenagrova mozolnatá pěst udeřila do mé ruky a křehké skořápky se rozprskly v břečku u mých nohou. Táhněte do města, spratkové drzí! Táhněte za hradby!